Zdravím vás, takže teďka bude pokus číslo 2 doletět na nějaký ten měsíc ty Arcor planety. Vzal jsem si svého Mustanga, Petu, to je ta ubytná část, postel jsem si vzal schválně, abych mohl někde hibernovat v úzovkách. A poletíme na nějaký ten měsíc. Zavřeme si vrata. Tady jsou boční vrata. Tak to je novinka, to vidím poprvé. Jenom jsem o tom slyšel. No tak to je luxus. Launch complete. Dostanu se dřív z atmosféry a dřív se dostaneme na ten měsíc. Doufám, že mi to tam spadne někde po cestě. Byl to zajímavý bug, já jsem přistál, vypnul jsem motory, šel jsem vystoupit a najednou tak ten freelancer byl několik kilometrů nad planetou. No a pak už jsem se odlogoval a celý video skončilo. Takže teďka... Ježiš, to je blbý. Když se chci vypnout v kabině, tak se mi vypne tah. Zkusím to na 20 kiláků, jestli už bude skočit na nějaký ten měsíc. Tak jo, takže se podíváme na mapu. Čárku tady nemám, ale ukázalo mi to výpočet paliva, takže snad. ...256 000 km. Náš měsíc je 350 000. Plus minus. Rozhodně těma malýma loďma na ty krátké vzdálenosti se vyplatí cestovat, pokud potřebuji letět rychle. Ty velký prostě, než se to rozletí, než někam doletíte. No, všechno má svoje výhody a nevýhody, no. Quantum travel complete.
Tak a někam na... Jo, klávesa B nějak moc nefunguje. Zaměřovač je taky mimo. Ten střed toho hodu. Asi tak, já nevím, centiák vejš. No, teďka ukázal ten překryt kabiny, jak je jakoby špinavej a poškrábaný. No, je to realistický, ale myslím si, že by to měli mít udělaný jako v budoucnosti, tak aby to nebylo vidět, no. Tak tamhle tu mining areu dáme. Chci letět na stranu, která je přilehlá ke sluníčku, abych nebyl pod tmě někde. Tak, doletíme k ty ArcCorp Mining lokaci. Chtěl bych tam přistát, rozlídnout se a ještě pak letět na ten druhý měsíc. PSK jsou teda výborný. No, když pustím prostě... se to vypne. Neletí to se trvačností. No, musím si to naštudovat. Funkční. Tady ten Mustang je docela dobrý, nic se tady neklepe, nevibruje, všechno drží tak, jak má. Pink. Ježišmarja. To byl mobile. Koukám, tady mám na křídlech nějakou grafiku. Toho jsem si snad ani předtím nevšimnul. Jo, ale přidali ty majáčky zelený na pravým a červený na levým. To jsem si všiml taky, že to je u 300 nový, to má taky na křídlech. To jsou nějaký ty, ježiš, bych tady nekecal, ty poziční čísla nebo světla označení. Jakou máte vlastně stranu. Seknu.
mě teda zajímá, jo, ty trysky teda fungujou, jestli ten letový model bere v potaz tu gravitaci. Tak. Dobrý. Engine systems disabled. Vypneme. Engine systems enabled. Engine systems power running low. Tak, vylezem. Teďka ani nevím, kterou klávesu jsem to udělal. U, Y, no něco takovýho. To jsou nějaký krystaly, ale když k ním přijdu, tak zmizej. No, to je zajímavý. No to je dobrý, tak já jsem si to chtěl projítnout zblízka, ono mi to mizí před rypákem. Tak se půjdem podívat tamhle k těm skálám. Doufám, že mi ty krystaly zmizejí i z těch skal. Ne, dobrý. Jo, takže tady máme nějaký ametystový nebo jaký krystaly. No a někde to bude napsaný, jaká to je hornina. Trošku zacouváme. Hop. Tak, výborně. Gravitace taky menší, tak kolik to může být? 0,4, 0,5. Něco jako na našem měsíci. Koukám, že s tím ladím, co? Mám zelený skafandr a mám tady zelený krystaly. No, tak je to určitě bez atmosféry a zase takový pustej měsíc. No nic, tak poletíme se podívat na ten druhý měsíc. Moment, já mám taky nějakou zbraň, ne? Jo. Já jsem si kupoval. Tady ještě blbne zobrazení. To nechce ukázat. Tak, mám tady 4 zásobníky. Super. Takže přebijem. P90. Trošku si to přiblížíme, aby jsme viděli, jak ta zbraň pracuje při střílení.
Ježiš, ty klávesy, to je fakt orgie. Tady ty krystaly držej. Tak jo. Poletíme na ten druhý měsíc. Welcome. Your journey begins now. All systems operational. Pěkný, a tady mi to ukazovalo. Vlastně vytížení nebo přehrátí těch systémů nebo zásobování energie hezky klasickými barvami. Kousek od planety, abysme ji obletěli. Quantum travel engaged. Super. Quantum travel complete. Tak, kde to máme? Quantum travel. Ještě jednou si skočíme. No to nastavování stejně se mi zdá nějaký divný, jsem si to označil, nebo jsem to neviděl, tu značku proti té planetě. No, je to furt takový nějaký divný, ta navigace. Tak. Šup, radar mi to taky neukazuje, takovou tu čárku. A no, tamhle to máme. Výborně. Quantum travel? Fine. You can have a chance.
Jo, tak mi právě teďka někdo psal na YouTube, že ta věc, co tam čoudila v tom videu, že je to zvlhčovač. René mi píše, výborně, děkuji. Já jsem si to tak nějak myslel, protože jsme to měli doma. Trošku mi to připomínalo. Tak kam poletíme? Tady to bude ta ledová planeta, už to vidím, ty modrý fleky. Tam to byly ty zelený krystaly. No asi nepoletím úplně přímo na místo, ale fakt s tím někde níž. Asi trvalo hodně dlouho. A teďka nevidím letovej mod. Ta loď lítá opravdu pomalej z těch 1000, to určitě neletí za vteřinu. A to bych tam letěl strašně dlouho. No nic, tak to fláknem tady na nejbližší povrch. Jako je Afterburner přes shift, ne, pořád. Ano. Nevidím ukazatel své rychlosti. Mám tady nějaký to Quantum Fuel, jakou mám zbraň, protiopatření, další to palivo na manévrování a let. A mám tady příkon nebo výkon toho nebo příkon toho motoru. Zaměřovač a to je všechno. Teďka nevím, kde to hledat. No musím si to nastudovat, no. Tak, už jsme nad povrchem. 20 kiláků. Zkusím s tím někde dosednout a podívat se po povrchu. Ježiš, to je hrozný. Tohle to se mi vůbec nelíbí. Předtím, když jsem prostě se rozletěl na nějakou rychlost, tak to tu rychlost udržovalo bez toho, aniž bych prostě musel držet ten tah. Je ta doba, kdy vyšla první aréna, měli jste zaměřovače jak 100 dola. A bylo to úplně jednoduchý, začíná to být takový propracovanější, složitější. A musí se to člověk neustále učit, jak lítat. Tuším, že tady by měla být ta nová drogová laboratoř někde. Kde si můžete zase... krást nějaký ty drogy. Tak, jsme tady. Jo, tak tohle je definitivně rozhodně ledová planeta.
špatná klávesa? Tak ona vypnul motor. Engine systems disabled. Landing complete. Mi tady nějaký alarm. No, to teď řešit nebudu. Jdeme se rozlídnout. Takže zase menší gravitace. No a máme tady LED. Modrej. Tady to aspoň tak netahá oči, jako na tom jednom měsíci. Hurstnu. No, viditelnost je dobrá, žádná mlha tady není, gejzíry tady žádný nejsou, takže ledově kamene je měsíc. Úder pažbou je kolečkem na myši. Koukám, že se s tím zvyšuje tepovka. Tak. Tak žádná munice tam není. Tak ještě jednou. Který ten zásobník to je a kde je. Tak, výborně. Super. Čení. No a já udělám teďka to, že si vlezu do postele a ukončím video. Takže tenhle ten měsíc je rozhodně vizuálně hezčí než ten druhej. To ledově kamenný měsíc, pak se tady ještě proletím, podívám se ještě po povrchu, jelikož za chvíličku mě čeká rachota. Tak už budu muset končit,
Ještě, že má v pátek dovolenou. Jestli. Ještě zahraju. Tak jdeme do obytné části. Akorát teda nevím, co ten alarm mi tady kvičí. Tak. Ježišku, jak se hejbe s tou kamerou, jo. Takže uložený ke spánku a jsem zvědavý, jestli se tady pak v příštím videu probudím. Tak jestli mi půjde se odlogovat. Jo. Power off. Nejdřív. No tak. Tohle blbne. Tak co? Chytne se to? Ježišmarja. Já se potřebuju odlogovat. Dobrý. No zaplej pámu, jsem to trefil. Takže to jsme navštívili 2 měsíce. Planety Arcorp. Jeden je kamenej se zelenýma krystalama a druhý je ledově kamenej. No a já se budu dalšího videa se těšit na zdar. Kdybyste měli nějaký dotazy, pište pod video, co budu vědět, zodpovím. Jinak na ten peč jsem si moc extra nenaštudoval ani ty novinky, takže jedu z voleje, něco se učím za běhu. Takže se budu zase těšit u dalšího videa. Naschle, mějte se, čus.